Hi, it's Brian Forrester of Hidden Inca Tours. Ahoj, tady je Brian Forrester z Hidden Inca Tour a dnes se podíváme do Káhiry. Jsem v Národním muzeu v Káhiře. Předtím nám nebylo dovoleno vůbec fotografovat. Ale jak vidíte, teď natáčím na 4K kameru. Takže to bude série fotek ukazující vám, kde jsou jednotlivé artefakty umístěny a jak jsou chybně v tomto muzeu označeny. Tyhle dva boxy jsou venku a ten levý je v popisce uveden jako starší než ten vpravo. Ale jak můžete vidět, ten nalevo má víko i box vytvořený z jednoho kusu velmi tvrdé žuly. Ale ten napravo je hrubě opracován a byl vytvořen později. A můžete vidět i ty relativně nepřesné hieroglyfy na povrchu. Uvnitř muzea je nedokončený box, který má známky po použití silou poháněné pily. Vidíte dva zářezy kruhové pily, které měly průměru asi 6 stop. A něco se pokazilo a vršek se odloupil. A můžete vidět, že šířka řezu se měnila a dole a uprostřed je širší. Tady vidíte, jak byl řez ukončen, když se začal stáčet od předpokládané linie doleva. A tady máme vrypy po rovné pilce na výku tohoto boxu a byl taky proveden nějakým energií poháněným nástrojem. A všimněte si rozdílu mezi povrchem kamene a hrubě vyritými hieroglyfy. A tady opět obrovský box žuly s relativně hrubými hieroglyfy na povrchu porovnání s kvalitou opracování samotného boxu. A tady je další příklad velmi hladkého a rovného povrchu žulového kamene a na povrchu hrubé ozdobné čáry. Je jasně vidět, že ty hieroglyfy a ozdoby byly provedeny mnohem později lidmi v dynastickém egyptském období. A pak je tu ten slavný čedičový disk, který je z metamorfovaného kamene a měl určitě nějakou spojitost s rotací, nebo asi něco poháněl. Byl nalezen rozbitý a opravu asi až tady v muzeu provedli opravdu docela špatně. Ale původně to bylo velice symetrické a není to vůbec jednoduchý výrobek a nedal by se vyrobit ručně. And this is not something that would be very simple to make by hand. In the same area, this interesting looking. A na stejném místě je velice zajímavá mísa, nebo snad talíř, s pěti vytočenými úchyty pro ruce a má to opět perfektně kruhový obrys uprostřed. A bylo to asi vyrobeno na stroji. A jsou tady taky tyto bumerangy, které snad vyvinuli sami Egypťané, anebo se sem dostali z Austrálie. A samozřejmě král Tutanchamon. Tady vidíme jeho bystu s prodlouženou lebkou. A tato nádoba nesloužila jako vana, je hodně mělká, tak co to bylo? A je to vyrobeno z tvrdé žuly a má to velice hladký povrch, takže toto by v době bronzové Egypťané neuměli vyrobit. A co tyto perfektně kruhové vyrité důlky v tvrdém žulovém kameni? Dá se říci, že 99,99% návštěvníků muzea si toho ani nevšimne, ale přitom je to důkaz použití starodávné špičkové technologie. A to je taky důvod, proč jsem tady v muzeu. A tady vidíte důkazy evidentního použití trubkových vrtáků ve velkém žulovém kvádru. A tady máme křemený box. Křemen je na 7. místě v 10-stupňové tabulce tvrdosti, takže je očividné, že to nemohli udělat v období dynastických Egypťanů. To je další křemená nádoba, ale nevím, k čemu to sloužilo. A tady máme pyramidu, asi pravděpodobně špičku nějaké pyramidy a je z tvrdého kamene s hrubými vrypy. A co toto původně bylo, nevím. A je to vyrobeno z velice tvrdého křemene. Někdo tvrdí, že to sloužilo k nějaké hře, anebo třídění semen. Ale kdo a kdy to vyrobil?
A tady další pěkný kalcitový box. Odmítám říkat, že to je sarkofág, i když to mohlo k tomuto účelu později sloužit. Ale podívejte se na to perfektní zaokrouhlené opracování s perfektně hladkým povrchem. A je zřejmé, že to bylo vyrobeno strojově. A tady máme perfektní díru, která se navíc užuje od zhora dolů. A tady ve venkovním prostoru muzea je rozbitá křemená, asi původně nějaká nádoba, na které jsou nějaké nápisy. A tady v muzeu Sacré jsou tyto vázy z tvrdého kamene a další nádoby, které byly vyrobeny na soustruhu. A tady ty jsou vyrobeny z kalcitu. Možná je vyrobili ručně, protože nejsou perfektně symetrické. Ale tyhle misky byly vyrobeny na soustruhu, pravděpodobně poháněném elektřinou. A mají popisku s určením, že jsou z předdynastického období, z takzvaného archaického období, které bylo před 6000 lety. Takže tyhle artefakty jsou z období před vynalezením hrnčířského kruhu. Vidíte vyvrtané díry a perfektně symetrický obrys. Takže taky byly vyrobené na soustruhu. A tady ten kousek z andenzitu taky a vidíte perfektní opracování. A toto jsou nástroje, o kterých nám egyptologové tvrdí, že je k jejich výrobě používali. Takže pokud se budete chtít naší výpravě připojit v dubnu 2019, informace najdete na haydenimcatours.com. A pak v červnu navštívíme poušť v Indian Wells v Kalifornii v červnu 2018. A v říjnu roku 2018 budeme ve West Yorkshire v Anglii na UFO konferenci, kde budeme hovořit o starodávné špičkové technologii. A čeká nás taky Indie v lednu roku 2019, kde je spousta důkazů použití starodávné špičkové technologie. A pak starodávná technologie v Mexiku v únoru 2019. A tady jsou související knihy na amazon.com, které jsem napsal. And Mexico Ancient Technology Tour in February of 2019. And these are related books at amazon.com that I've written. Lost Ancient Technology of Egypt, Volume 1. Akhenaten, the Heretic Pharaoh. Aftershock, the ancient cataclysm that erased human history, but not the stone artifacts, as we've seen. And Lost Ancient Technology of Egypt, Volume 2. Thank you.
Consider joining us at Contact in the Desert, June 1st to 3rd, 2018, at Indian Wells, California. And yes, it's another adventure with HiddenIncaTours.com. A je tady další výprava HiddenIncaTours.com. Dnes jsme u obrovské inské stavby Ollantaytambo na severním konci svatého údolí v Peru. Ollantaytambo bylo z velké části vybudováno Inky, ale jak uvidíte v tomto videu, pravdou je, že Inkové tady našli mnohem starší megalitickou stavbu a pak kolem ní začali budovat své terasy a další stavby. A jsou zde taky pozůstatky katastrofické ničivé události, která tady proběhla ještě před obdobím Inků. Now this is a purely Inca construction. Toto je klasická inská stavba určená pro pany slunce, což byla nejvyšší úroveň ženského aspektu v inské společnosti. A toto je inská stavba. Ale tenhle překlad byl asi použitý z předchozí megalitické stavby. A taky tento a tento překlad. Vidíte, že ostatní části stavby jsou už hrubě opracované. Inkové byli mistři vodních děl, proto měli prosperující zemědělství a byli mnohem výše než v té době třeba v Evropě. A vidíte ty vodní kanály vytvořené Inky, ve kterých běží voda 365 dní v roce a voda je přivedena až z tající sněhové pokrývky And. A navíc je voda i přes tu velkou vzdálenost, kterou teče z hor, stále studená. So the water is freezing cold even after all of this distance from that mountain. Now we're coming up to a fountain. A toto je fontána, je již upravená. Tady jsou inské prvky stavby a tady perfektně opracovaný kámen, který do stavby Inkové zabudovali. A voda stříká z hora z toho kamene a pak vidíte další inské prvky. Opět ledová voda přitéká z And, nejspíš z andských hor nazývaných Chicon. From one of the Andes, quite possibly the Andy mountain called Chicon. And then as we walk across this tiny bridge, přejdeme přes úzký most a po schodech zinského období přicházíme k obrovskému terasovému systému, který postavila inská civilizace. Constructed by the great Inca civilization. And here we see one of the massive staircases. A tady vidíme asi největší schodiště postavené Inky. Každý si představuje Inskou říši jako impérium, ale přitom se jednalo o konfederaci států. A tady je zajímavá část, kterou podle mne Inkové našli a začali to využívat k jinému účelu. Jaký to mělo původní účel, nevím. Inkové jenom vytesali tady ty malé kanálky, které označují stín v zimním slunovratu. But what they did do is they cut this little channel there so that during winter solstice a shadow is cast into that. And so here we see an Inca wall. Tady vidíme inskou stěnu a nad tím starší megalitickou práci. Někteří tvrdí, že to byl lom, ale vytěžené kameny tady nebyly nalezeny. And then we see megalithic elements that have been arranged in recent times. A tady vidíme pohozené megalitické prvky, které pocházejí z této oblasti, ale nejsou na svém původním místě. A teď jsme se dostali k místu nazývaném chrám Kondora. A opět inská stěna levo a pak tyto perfektně dokončené bloky, které procházejí z mnohem starší stavby. A je zřejmé, že tady došlo k nějaké katastrofické události. Nebyl to důsledek ničení při dobývání Španěly, ale opravdu jako by to způsobila kataklizmatická událost. But it looks like it literally was hit by a cataclysmic event,
Some aspects of the wall or walls are still intact, but then other parts are here. Některé prvky původní stěny ještě stojí, ale další části jsou odhozeny tady. A tyto schody z megalitických bloků taky postavila starší kultura. A tady je inská stavba, která však má zabudovaný překlad z původní megalitické stavby. And once again, the Inca period water channel. A ještě jednou vodní kanál z inského období, který přiváděl vodu pro zemědělské účely. A když jdeme od chrámu Kondora, vidíme další aspekt Ollantay Tambo v pozadí. A to je místo, kde stojí chrám slunce. We see another aspect of Ollantay Tambo in the background, and that is where the temple of the sun is located. So we're now climbing up. Takže vystoupáme po schodech a hned vedle vidíte vodní kanálek, který sloužil lidem k uhasení žízně, ale taky k zemědělským účelům. A toto jsou ty masivní terasy postavené Inky. Každá je asi 12 stop vysoká. A tady dokonce zkušebně něco pěstují, aby zjistili, jak efektivní tento inský zemědělský systém byl. Opět obrovské terasy, snad podle rozsahu vůbec největší. A opět po inských schodech směrem k chrámu slunce. Tak to pojmenovali Inkové, ale jakou to mělo původní funkci, není známo. And head upwards towards the temple of the sun and so-called temple of the sun. It was named that by the Inca, but its original function at this point is unknown. So we're up on the highest level. And now we start walking on this. A jsme na další, vyšší úrovni a budeme pokračovat po inských cestičkách, abychom se konečně dostali k chrámu slunce. Vidíte, že tady už tisíce let funguje zemědělství, a to až do dneška. A ještě jednou se podívám, Ollantay Tambo ležící dole. A vidíte, jak velký je to sráz. And we're at the dizzying heights, so we can look down again at the town of Ollantay Tambo. And this shows you how precipitous this high area is. So now the camera is scanning up. A teď kamera najíždí na megalitický chrám slunce. Úzkými cestičkami se sotva protáhneme. Jsou zapuštěny do skal. A zase inská stavba, město Ollantay Tambo, terasy a pak ty megalitické bloky, na které jsme se přišli podívat. A kolem cesty vidíme krásně opracované kameny zaplavené hlínou. A tady je jeden velký žulový blok, který byl původně součástí chrámu slunce. Vidíte tady, že Inkové stavbu opravili a mezery mezi megalitickými bloky zaplnili menšími kameny. A tady vidíte jeden z povalených bloků a jak byly odhozeny z původní stavby. Byly taky částečně zasypány a došlo k tomu před tisíci a tisíce lety. A teď se dostaneme k největšímu kameni a připomínám, že to je žula, růžová žula a nepochází odtud.
A toto je masívní stěna z 6 kamenných bloků a ty menší mezikusy měly sloužit jako ochrana proti zemětřesení, aby ty velké kusy nepraskly. A tak ty mezikusy mohly zemětřesení do určité míry stlumit. Zemětřesení tady ve svatém údolí u Kuska bývá často. Podívejte se na povrch, jako byste nožem rozmazávali máslo. Jaká byla ta starodávná technologie? Also note the surface almost as if it's been troweled like a slab of butter. Lost ancient high technology most likely. And then you see the bedrock, which is not the granite. A tady vidíte podloží, a to už není žula. A další z těch velkých bloků růžové žuly. And curiously, we see what is called a keystone cut. A je zajímavé, že tady vidíme vybrání na bronzové spony, které kameny propojovaly. A velmi pravoúhlý obrys těchto obrovských žulových bloků. A pocházejí z hory v pozadí, která je teď uprostřed našeho pohledu. Lom byl na druhé straně údolí, takže je otázkou, jakým způsobem ty bloky sem přemístili a jakým způsobem je tak přesně na sebe usadili, a to v době bronzové. Takže je zřejmé, že stavba byla starší a musela ji vybudovat vyspělá kultura. Clearly, the work is older by a sophisticated culture, and here we can actually see. A tady vidíme řez. Technologií, kterou používali, nebyla jednoduchá pilka, ale něco jiného. Čím rozřezávali kameny? Někdo tvrdí, že používali laser, ale taky to mohl být nějaký akustický nebo vibrační nástroj. A tím pak mohli vytvořit tento hladký, rovný povrch a tento tenký řez, do kterého byste nestrčili kreditku. And quite even cut, about the thickness of a credit card. So now we approach the Great Wall. Teď jsme se dostali k velké stěně a vidíte preciznost opracování. A když se podíváme dozadu, vidíte, že tu stěnu Inkové opravili. Vedle těch velkých kusů je tato suť. Takže Inkové opravili něco, co bylo zničené velkou starodávnou kataklizmatickou událostí. Tento kus není na svém původním místě. Vidíme, jak je složitý a proč by tu tak osamoceně stál. Takže byl součástí nějaké stavby. A tady vidíte, jak je povrch perfektně rovný u toho multitunového bloku. Některé povrchové části bloků se odlupují jako kůže, ale tak se žula běžně nerozpadá, takže to je asi následek působení vysoké teploty. Působila na povrch a poškodila jej. Když se podíváme dolů, vidíme tam vyloženě v zemi pohřbené velké bloky. Standardní příběh akademiků říká, že Inkové stavbu prý nedokončili, ale pravděpodobnější je, že kataklizmatická událost jakoby sfoukla většinu původní stavby. A poslední aspekt, na který chci upozornit, je tady u této brány, která je megalitická, a vidíte ty zvláštní výstupky na blocích a nahoře opět inská oprava. Tady se díváme na podloží, které je nestabilní, jakoby břidličné, a hned vedle nádherné bloky z tvrdé růžové žuly. Now at one time this side was also a wall. A tady tato část byla kdysi stěnou a poznáte to podle základních kamenů a vidíte, jak to bylo trojrozměrně propojené.
A tady vidíme nádhernou stavbu z pětiúhelných kvádrů a hrubá výplň opravy. Neopravovali to v dnešní moderní době. A nakonec vidíte, jak ta propojení jsou perfektní a v některých místech tam nestrčíte ani lidský vlas. My thanks to Cliff and Stella from Australia for allowing me to guide them. Cliff is an engineer and he was completely blown away at what he saw. Moje poděkování Cliffovi a Stelle z Austrálie, že mi dělali průvodce. Cliff je inženýr a byl z toho, co viděl, kompletně vedle. A tak společně se svou ženou opouštíme Ollantaytambo, ale samozřejmě se sem vrátíme ještě mnohokrát, protože tady neustále objevujeme mnoho nových věcí. Tady v tomto klenotu peruánské kultury. So these are related books at amazon.com. A brief history of the Inca from rise through reign to ruin. Inca before the Spanish conquest. Lost ancient technology of Peru and Bolivia. And Aftershock, the ancient global cataclysm that erased much of human history. And as well, these are upcoming tours of 2018. Mexico, exploration of the Maya, Olmec, Toltec, and Aztec civilizations in January. Egypt in March, lost ancient high technology before the pharaohs. Again, Contact in the Desert, June 1st to 3rd in Indian Wells, California. The Inti Raymi Celebration of the Sun in June in Cusco and beyond. Elongated Skulls Tour of Peru in August of 2018. And Croatia and Bosnia, the coast of Croatia and the Bosnian pyramids in October.